Pizza zdroje, Zdeněk LP u dalšího let's play. Je to v pořadí čtvrtý. A začínáme, něco na to vrhneme, začínáme na S17, na LGO 2. Goldmans, co zastu. Vidíte, už se skoro pod 1000. A to jsem toho dostal asi na 1400. Dostavu. Tak zkusíme Gnoma Liliputa. Jo. Ten by mohl, ne? Ty krásy ho nechal úplně stejně, ne? Ty jo. No nic. Tady na tohle asi nic nepadne, tady už jsem házel. Díku. Ale se mohl vylepšit, no nic. Zkusíme to příště. Jsou 3000. A přesuneme se na S20. Na DJ Žížu. Tak. Tady se budeme do čaro obchodu, nebo už se koukám? Ne, nekoukám. 164 beru. Tak něco tady. Obratnost. Si možná koupím, no ono to má špatný rozptyl. No já si to koupím, kdyby si to náhodou. Když teďka budu klikat nějaký to pozemko, tak jestli se to bude hodit. Něco hodím na jízdu. Tebe třeba. Tak, tady mám obratnost. Hned to nasadím. Půjdeme se k čarodejnici, no tam nic není. Tak zkusíme tady to podzemí. Tak zkusíme si přednet zbraň. Jestli to nějak pomůže. Ještě se vylepším. Výdrž. Či to je špatné. Jak to půjde s tím? Možná lepší, co? Ještě zkusím tady tohle. No ten je 180. No nic. Tady asi teďka nic nepadne taky. Já už jsem tady všechny podzemky jakoby sednal, takže který jakože tak nějak jdou. Teďka asi dlouho nic nepadne, takže teďka se přesuneme na S2, kde okay, byl, tady jsem točil splachování. A padlo mi tohle, které asi předpokládám, víte. Je to do běžky. Do zbrojírny se koukneme, co tady má. Drž. Potřeba novou zbraň. Síla 3, jo, počkej. Tak jo, tak zkusíme Alečníka černé lepky. Ten by taky mohl. Jo, padl! Brnění na všechno. Ale protože já mám brnění na 3 staty, takže mi to celkem naprosto. Zkusím ještě draka temnot. Ten by taky mohl za chvilku padnout. No nic, to asi prohodím záchodem. A jo, snad něco dověže, to asi hodím. Tady dobrý by bylo, kdyby to padlo tady na tohle. Tady to mám pryč. Tady zkoušej. No, tak dobrý, aspoň něco. Tak, přesuneme se na S3. Tak, kde máme Bednio, cechu Dark Spirits. Tady Don Capisto máme. Já se za chvíli ozvu, musím si něco zařídit ještě. Tak jo, takže jsem zpátky, sorry za střih. A musel jsem si něco zařídit. Síla, tak ještě do zbrojírny. No, tak mám tohle. Inteligence 270.
No, dobrý. Takže tady asi nic dohodíme. Něco tady prohodíme záchodem. Záchod. Asi tebe. Průzkumník. Rátor balíry. To už. Dobrý. Tak jo, zkusíme to podzemko nějaký, ještě se vylepším. Jo, já nemám Nky. Aha. Potřebuji nějakou inteligenci. To je hezký. Naštěstí. Až vážně potřebuje nějaký ten elík. Zkusíme takhle. Dobře, tak ještě jednou houbu bude to. Výborně. Tak jo, aspoň takhle. A zkus, ještě se vylepším. Trošku štěstí. A zkusíme Dona, kapiš to. By měl úplně v pohodě jít. Ale jemu se jak prostě jo, nemohu. No. Tak kouknem, no, kritik. No teďka by to, kdyby jsem já dal hodně kritiků, no, žádný. No nic, tady taky nic nepadne. Tak se přesuneme na 21, kde tady máme Démona. Jo, DJ Démon. Ne. Jo, Daník LP. Tady ten účet už asi možná nebudu hrát. Dám ho pryč vůbec z těch videí. Jo, z něj prostě nebudu natáčet. Já už totiž tady na jeden účet z S21 mám. Takže ono by se to tak nějak špatně míchalo. A byl by to nějaký špatný přehled. A zkusíme tady nějaký podzemí, aspoň. Dobře, tak nic. Tady máme aspoň úkol. Tak přesuneme se na 22. Kde máme Démon. Žádný break. Ty krása, trpet bez elíků, ne. Tak, takhle. Čeho třeba inteligence? Ne. No nevadí. Ještě kouknu do zbrojírny. Inteligence. No to dobrý ještě. A zkusíme tady zlovolnýho růzozmetka. Prej ne, no, dneska se nějak nedaří. A dáme si úkol, přesuneme se na S24. Kde máme Daniela 14? Mám obratnost 22. Se hodí. Obratnost. Geocichovní souboj proti ztracení. Opravdu jste ztracení, jo. Ztratili jste se na bojišti, proto jste prohráli. Smrtka. A na ní pár houbiček. A nevěřím v to, že padne. Dobře, stačilo. On vždycky tak nějak jakože mě nakrytuje. Buď mě nakrytuje, nebo prostě jich nedám. Nedám já vůbec kryt. Tak, quest a jdeme na S23. Kde máme manžel. Tak. Nic.
Síla, tedy. Jo, to je lepší. Děkuji. Tak. Nahodíme elixíry. Tady. Cechní šlo proti Cuzu Sob. Prohráli jsme proti Sobům. Nevadí. Stane se. Tak asi odstračující démon. To je 66. Je to 64. To je 68. Takže bandita. Pojď. Ještě jednou hubu. Nic. Nevadí. 12 400. No nic, přesuneme se na 21, na Fufinka, jo, to nenačte. Mezi tím, no, tak. Tak já jsem zpátky, sorry zase za ten střih. A nějak se mi to laglo. Těch elixírů. Tak kde se to bere? Nemám, Mary mohla jí něco padnout. Aura se dobesel se splocha. Pojď. Speedfire proti Alpaida. Tak. Ještě tady se kouknu. Jaký elixir na inteligent. O, ano. Ten potřebujeme. A další. A těch elixirů dneska jak na prdě, no. Pardon. Inteligence 275 potřebujeme. Tak zbroj 11. Inteligence 260. Co možná uděláš to tak, ne? Tak pojď inteligenci vylepšíme. A jdeme na draka šílenství. Krásu ten by mohl padnout. Ne, to už to ne. Pojď. Nekrituj mě, já tebe budu kritovat. Tak se domluvíme. Teďka kritik! Oh, yes, padl! Nice. Tak přesuneme se na poslední účet. Tak neláguj se. Teď ne. Pojď. Hej, co je? Tak jo, jsem zpátky. Sorry ten střih, ale dneska to fakt nějak. Dneska mě ten shake fakt úplně nějak seká. Tak jsme tady na posledním účtu. Brata na 70. Ne. Nope. Nope. A zkusíme. Jo, tak asi Sukubu. Sukubu jsme dali tady. Tady to asi moc nezmůžu, protože mám 0 hubiček. Tak jsme na 0,8. 38 000. Tak jo, tohle by bylo z toho let's play všechno. Já se s vámi loučím a čus.